čerty lidi dneska budete dělat challenge od zkus nezpívat. Ale můžeme tančit, ne? Ne, to je jako challenge muziky, takže máme i tu hlas. Jak musíme na to dělat? Oh.
Máme pauzu. Pauza! Thank you.
Takže doufám, že jste se koukali až na konec. A nebo to komentáři a like a follow a samozřejmě odebírání. A tohle je jasný, tak? A čau. A ne tak, báda. Čau, čau a uvidíme se příští.